Microsoft Security Center se nachází v části zprávy prostředí Microsoft 365. Toto centrum umožňuje komplexní nastavení celého prostředí, ale nás budou zajímat především jednotlivá centra, která se skrývají v levém menu, a z těchto center si vybereme Centrum pro zprávu bezpečnosti. Toto centrum umožňuje komplexní nastavení všech bezpečnostních aspektů a chování prostředí Microsoft 365 a Office 365. Na úvodním dashboardu si pomocí odkazu zobrazíme Microsoft Secure Score. Celé prostředí Microsoft Secure Score je velmi přehledné. Zobrazuje vaše bezpečnostní score, jeho srovnání se stejně velkými společnostmi jako jste vy, ale hlavně přehled možných aktivit. Které můžete provést pro zvýšení bezpečnostního nastavení. K dispozici jsou záložky Metrika a Trendy, historie, ale nás budou zajímat především zlepšovací akce. Kliknutím na konkrétní akci se otevře jí karta, která obsahuje informaci o tom, čeho se bezpečnostní změna týká, jak změnu implementovat a jak se dotkne jednotlivých uživatelů. Kliknutím na Spustit se Přenesete rovnou do místa, odkud můžete potřebné změny provést. V tomto případě si zapneme v rámci Azure Active Directory nastavení vícefaktorového zabezpečení.